Já jsem vlastně dneska první, kdo bude reprezentovat jedno z výzkumných center, o níž tady byla řeč. Už byla včera, byla vlastně celý den na téma odpady. Dneska vystupují kolegové z centra Perun. Já tady zastupuju centrum voda, zkráceně. Celým jménem se to jmenuje Vodní systémy a vodní hospodářství České republiky v podmínkách změny klimatu. Myslím, že to budeme dvě dneska z tohoto centra jenom zastupovat. Toto centrum se zabývá mnoha tématy souvisejícími s vodou, zejména tedy za zajištěním dostupnosti vodních zdrojů za různých podmínek. Ale já budu povídat jenom o jedné malé části, vlastně nebo menší části v rámci celého centra, která se jmenuje identifikace původu a zdrojů znečištění povrchových vod a s tím související hodnocení efektivity opatření ke zlepšení stavu, která už byla navržena nebo která už běží. My v tomto cíli, na kterém spolupracuje asi 4 nebo 5 výzkumných organizací, teda nejenom výzkumných, jsme si teda dali za cíl ty hlavní typy, o nich se buď to ví, nebo už jsou nějakým způsobem zpracované, lépe popsat, lépe kvantifikovat a lépe zmapovat, včetně teda nějakého našeho pilotního území. A nějakým způsobem se zabývat i zjištěním efektivity opatření. Ale protože tohle téma pořád ještě je dost široké na 20-minutovou přednášku, tak jsme z ní s kolegy vybrali jedno menší téma, a to je to zemědělství. Já tady teda trošku jsem nejistá, protože prezentuju hlavně výsledky svých kolegů. Takže v úvodu bylo napsáno, že na této prezentaci se velmi podílela kolegyně Prchelová, kolega Jan Klíry Výzkumného ústavu rostlinné výroby a kolega Kodeš z Českého hydrometeorologického ústavu, kteří tady teďka nejsou nebo je nevidím. Ale pokud budou nějaké opravdu podrobné otázky, tak bych pak odkázala na kolegy a hlavně jim tímto děkuju za ten vstup. Já začnu trošku ze široka s rámcovou směrnicí o vodě, protože když se bavíme o kvalitě povrchových vod, tak potřebujeme nějaké referenční, co teda znamená kvalitní. A protože Česká republika se má řídit touto směrnicí, tak kde je dobrý stav vod poměrně přesně definován. A to jak pro povrchové, tak pro podzemní vody. Já se tady zase zaměřím jen na povrchové vody, kde se sleduje chemický stav a ekologický stav, přičemž parametry dobrého chemického stavu jsou definovány jednotně pro celou Evropu evropskou legislativou, zatímco ekologický stav definuje každá země zvlášť s ohledem na přírodní charakteristiky těch svých vod, a to nejenom teda v oblasti jako nějakých chemických látek nebo znečišťujících látek, ale také v oblasti hydromorfologického stavu a v oblasti teda biologických parametrů, biologických složek, včetně teda ryb, nějakého fytoplanktonu a podobně. Zase my teďka se bavíme o znečištění. Když už teda jsme se rozhodli se zaměřit na zemědělství, jaké jsou jeho hlavní vlivy? Teď vlastně ty postupy, kterými působí na vody, jsou v zásadě, asi by se daly rozdělit do 3 hlavních skupin, možná nějakou vynechám. První je vyplavování živin, druhá je vyplavování tady dalších látek, zejména tedy látek, které jsou určeny pro ochranu rostlin, takzvaných pesticidů, ale pesticid je širší pojem. A samozřejmě vliv mají i hydromorfologické úpravy toků a vodních nádrží, jako je napřímení toků nebo úpravy niv, založení nádrží, protože tam samozřejmě pak dochází ke změnám chemismu vod. Jenom, abych pořád jenom nepovídala, tak tady jsou 2 obrázky. Vpravo nahoře to je důsledek vlastně přemíry živin ve vodní nádrži. To je to, co už jste tady viděli, ta hrachová polévka, která pravděpodobně je způsobená na přemírou živin, která ale nemusí pocházet mě ze zemědělství, mohou být i z jiných zdrojů. Tohle teda není rybník, jakoby je to přehrada, takže spíš to bude buď to teda komunální zdroje znečištění nebo částečně zemědělství. Obrázek vlevo dole ukazuje to, co jsme všichni někdy viděli. Je to prostě za výrazné srážkové události eroze. O té tady budou mluvit potom kolegové později, tak já k tomu už nebudu víc říkat, ale jediné, toto je vlastně situace, kdy se teda sediment z pole nebo půda z pole dostává do toku, což je velký problém, protože na jedné straně chybí, na druhé straně přebývá a v tom toku přebývá nejenom tedy ta
ta půda, včetně těch živin, ale i včetně dalších látek, které vůbec nemusí ze zemědělství pocházet a které se dostávají tímto způsobem do toků, často třeba i můžou z ovzduší. Tak. Já jsem se tady včera rozčilovala, že tam má každý spoustu tabulek, které nejdou přečíst, tak mám taky jednu tabulku, co nejde přečíst. Ale je to seznam látek, které byly vyhodnoceny jako nevyhovující teda v České republice v různých tocích. Jenom k tomu jsou seřazeny podle významnosti, teda počtu útvarů z celkového počtu asi 1000 definovaných útvarů, kde nevychází dobrý stav. Na předním místě, což možná asi vzadu nepřečtete, ale na předním místě je fosfor, fosfor celkový a fosfor fosforečnanový, za ním hned v následu dusík. A pak jsou tam další látky nebo ukazatele, z nich teda ty, co jsou podbarvené, jsou ty, kterými jsme se aspoň nějakým způsobem zabývali. Tady je vidět, že kromě teda živin, o kterých byla řeč, jsou to teda látky ze skupiny polyaromatických uhlovodíků, o těch teda bude řeč jindy a jinde, a jsou to látky ze skupiny pesticidů, o kterých bych teda měla říct zde. Tak. Jinak teda to, že tady v téhle tabulce je, že pro některou látku nevychází 3 nebo 4% útvarů, ještě neznamená, že je to v 97% útvarů dobře. Oni jsou to často jakoby nové látky, které se sledují jenom někde a často ten monitoring není dostačující, protože to množství těch parametrů, které jako mohou způsobovat problémy, je tak strašně široké, že se to nedá úplně postihnout a vyskytují se, jak jsme slyšeli, konečně včera stále nová rizika, nové parametry a zároveň ještě zůstávají ty, co jsou tématem stále, tak ty staré problémy taky nezmizely. To jenom pro ukázku, když jsme tady mluvili o tom, že fosfor patří k nejčastějším parametrům, které nesplňují limity, tak tohle je ukázka, jak je to rozdistribuováno v České republice, kde je vidět, že polovina útvarů nesplňuje limity pro fosforečnanový fosfor ve vodách. Tady není stanoven v nádržích, takže tam proto je tam taková díra. Podobně je to z dusičnany, kde zase je trochu vidět, že zejména ty dusičnany v nějaké míře kopírují zemědělské oblasti. A zase je to přibližně polovina útvarů, kde nejsou splněny limity dobrého stavu. Když se tady bavíme o zdrojích, tak je potřeba teda vidět, odkud jsou. Tohle to jsou grafy z čísel, která už byla sestavena, ne teda v našem projektu už dříve, pochází z plánu povodí. Zdroje dusíku vstupující do vod ze zemědělství a z komunálních zdrojů. Ten odhad pro dusík vstupující ze zemědělství pochází z plánu povodí. Ty vstupy z těch komunálních zdrojů jsou teda nasčítány z evidence vypouštění. Takže obojí jsou to čísla, které je potřeba brát s určitou rezervou, někdy spíš z větší než z menší. Nicméně ty komunální zdroje jsou aspoň nějakým způsobem kvantifikovatelné, to zemědělství je jako větší odhad. Takže s určitou rezervou, ale i tady se ukazuje, že u dusíku se předpokládá, že ten rozhodující vstup je zemědělství, u fosforu, že ten rozhodující vstup je spíš to komunální znečištění. Samozřejmě nejsou tu další jako vlivy, jako jsou obyvatelé, kteří nejsou připojeni vůbec nikam, tím pádem vypadávají z evidence, což bude spíš jakoby menší zdroj, nejsou tady ty rybníky. Je to jenom prostě odhad tohohle. Tak, ale nicméně jsou to čísla tak, jak byla sestavena v rámci národních plánů, takže nějaké autority se k tomu vyjadřovaly. Když jsme tady viděli ten odhad, že vstup je ze zemědělství, tak je k tomu se potřeba podívat na průměrný přívod živin do půdy, protože to se samozřejmě eviduje, vstup minerálních hnojiv do půdy. A tady vidíme, že po výrazném poklesu v 90. letech, kdy se všechno změnilo, tak přísun hnojiv s fosforem a s draslíkem zůstal na nízké úrovni, ale přísun dusíku se zase od té doby s různými výkyvy, které tak trošku kopírují, myslím, různé ekonomické krize, se zase zvyšuje. Uh,
Z toho teda výzkum, nebo takhle, tohle to jsou údaje Výzkumného ústavu pro rostlinnou výrobu. Jsou tyto údaje o bilanci, kde se teda bilanční přebytek dusíku, ta červená čára, to jsou vstupy, zelená jsou odhadované výstupy a modrá je bilance teda dusíku do vod. Je tady vidět, že zůstává konstantní, spíš roste. Je tam vidět vysoký bilanční přebytek v letech 2015 až 2018, kdy byla spotřeba hnojiv vysoká a zároveň bylo poměrně sucho, takže nedocházelo k tak intenzivnímu vyplavení, o to potom to vyplavení docházelo později. Od té doby je tady taky povinnost bilancovat dusík v oblastech zranitelných, teda ve zranitelných oblastech, tak jak jsou definovány nitrátovou směrnicí. Ten druhý obrázek dole, tak to je totéž pro fosfor, červená čára, zemědělské vstupy, zelená výstupy a modrá bilance. Je vidět, že ta bilance už v podstatě je záporná, kdy vlastně toho fosforu v zemědělských půdách spíš ubývá, než je dodáváno hnojením. Tak jo, Ješkovi zraky. Ale já jsem to nezpůsobila, já jsem nastoupila později. Tak to jenom teda k živinám. Pro srovnání, tohle je obrázek pro celou Evropu, je teda už starší, je z roku 2012, ale tam jsme viděli, že ta bilance se zase tak výrazně nehýbe. Je vidět, že ty bilanční přebytky dusíku má velká část Evropy, a to zejména ta zemědělská, a to zejména jako Česká republika na tom ještě není nejhůř ve srovnání se zeměmi Beneluxu a dalšími. A je to přibližně tak, tam ty barvy jsou. Ta nejtmavší je nad 100 kg na hektar zemědělské půdy, ta nejnižší světle růžová je pod 20. Česká republika se pohybuje někde kolem těch 40, což tak jakoby odpovídá tomu obrázku předtím. Tato zpráva, kterou vydala Evropská agentura pro životní prostředí v roce 2020, konstatovala, že sice koncentrace dusičnanů ve vodách klesly od roku 90 o 20%, ale ještě to rozhodně nestačí k nějakému dobrému stavu. Tady jenom, co jsme teda v rámci našeho projektu dělali, byla stanovená rizikovost ztrát dusíku vyplavením, tak, aby teda bylo možno hodnotit opatření. Tohle to jsou dva obrázky, ten nahoře je založený na přírodních charakteristikách půd a vlastně to je stále, vlastně i jako rozložení land use a dalších stálých parametrech. Ten dolní obrázek potom ukazuje, jaký vliv na to mají konkrétní plodiny v daném roce, které se tady každý rok mění a samozřejmě každá plodina má nějaké vlastnosti z hlediska rizika vyplavení dusíku. Toto tady bylo sestaveno pro 358 hydrologických jednotek nějakým způsobem postavených. Jenom pro ukázku, tady ještě potřeba těchto výzkumech zahrnout sezónní průběh. Tady je sezónní průběh dusičnanů a fosforečnanů v tocích. Tohle to je data pro celou republiku, přičemž červené hodnoty jsou překročení průměru ročního průměru toho profilu, roční průměrné koncentrace, a modré jsou podkročení na dolní ose jsou měsíce. To znamená, že u dusičnanů je vidět ten intenzivní zimní nárůst, naopak u fosforečnanů letní. Jenom pro potvrzení teda v našem pilotním povodí, kde jsme tedy sledovali v 6 bodech, jak to vychází, jsme teda ověřili, že toto určení rizikovosti pozemku vychází poměrně dobře, protože ty dolní profily 4, 5, 6 vycházejí hůř výrazně než ty horní. Nejlíp je na tom ten bodík číslo 3, který vlastně má celé povodí jako méně rizikové a potvrzuje se i ten sezónní průběh. Tak, problematika pesticidů, a to teď nevím, jestli se vejdu do 5 minut, ale je to hodně zajímavé a je to zejména téma kolegy, do 1 minuty, kolegy Kodeše, ale je to hrozně zajímavý. Taková, to je lepší než přestávka. To pak nebudete mít vůbec chuť na nic. To je totiž téma poměrně zásadní, protože těch látek na ochranu rostlin je stále víc a je jich strašně moc a jejich sledování je strašně drahé. A vůbec se neví, jako jak se, nebo ví se hodně, jak se vyskytují, ale je to poměrně jako složité. Takže my jsme jenom v tomhle projektu, protože to je jenom jako menší téma,
chtěli pro naše území výběr a zejména teda nějaký postup výběru, které látky by měly být sledovány podle v závislosti na užívání a chování daných látek, to znamená jaké a kdy a jaké jsou ty podstatné. A Český hydrometeorologický úřad se tím zabývá, ústav se tím zabývá dlouhodobě, takže s tím má zkušenosti. Jak tomu tedy řeknu, že tedy dlouhodobě jsou sledovány, jak teda známe pesticidy, tak i jejich metabolity. A často je to tak, že tím, že vlastně dneska je požadavek na to, aby ty látky nebyly persistentní, nezůstávaly v životním prostředí, tak pak nezůstávají. Tady je vidět teda zrovna vyhodnocení alachloru v povrchových vodách. Je vidět, že všechno je zelený, žádný problém, ale když se podíváme na jeho metabolity, tak už to vypadá trošku jinak. Je vidět, že se vyskytuje. Tak, tohle to jsou takové složité obrázky, které jsou teda velmi zajímavé, ale nevím, jestli takhle rychle projet, nebo jsou to v podstatě zakázané pesticidy, kde teda ten první je alachlor, druhý je acetochlor. Fialová čára je teda rok, kdy teda vstoupil v platnost zákaz. Modré puntíky jsou výskyty mateřské látky a červené a zelené puntíky jsou výskyty metabolitů ve vodách. Takže je vidět, že sice daná látka byla zakázaná tadyhle v roce 2008, ale metabolity nacházíme stále. Když se podíváme na povolené pesticidy, tak tady je to dohromady, teda metolachlor a metabolity. A tady je teda vidět, že látky, které nejsou zakázané, tak se vyskytují stále, a to jak ta mateřská látka, tak metabolity. No, já tohle to přeskočím, protože to jsou výskyty, to jsou jednotlivé látky dole, vidět, kolik jich je, a přičemž ty zelené jsou metabolity a modré jsou původní látky. Tak to je asi na delší úvahu. A tady jenom na závěr od kolegů z Hydrometeorologického ústavu, kteří pomocí i různých dlouhodobých sledování a pasivních vzorkovačů sledují výskyt pesticidů v podzemní vodě. A tady jsou jenom teda body, kde bylo provedeno sledování. A teda v podzemní vodě je to teda z bodových vzorků. A kde došlo k nálezu. Je to vždycky počet látek, které bylo nalezeno. Červený puntík znamená, že tam bylo nalezeno 10, respektive 11 a více látek. Modré jsou ty, kde byla nalezena jedna, a šedivé ty, kde žádná. Takže to jenom je to, co máme v podzemní vodě. A jenom k tomu, co jsme ověřovali v našem projektu, vybrali jsme zase na základě plodin, na základě charakteristik látky, které by se měly vyskytovat, i na základě teda aplikace v okrese, protože data jsou na okres, nejsou podrobnější, a našli jsme tedy ze 14 v podstatě 5 a ještě čekáme na další výsledky. Takže to je jenom tak jako hodně ve stručnosti letem světem. Děkuji za pozornost, že jste vydrželi do přestávky, a když tak jsem otevřena dotazům a přepošlu dotazy na kolegy, kteří vědí víc. Moc děkujeme za zajímavou přednášku. Se omlouvám, ale to víte, jídlo je jídlo. Ne, je tady pár dotazů, takže na ně ještě čas máme, když tak další dotazy prostě na vás v průběhu přestávky. Dá se říct, že metabolity degradačního produktu pesticidů jsou větším problémem než mateřské látky? No, z hlediska výskytu v tuhle dobu to vypadá, že ano, protože je jakoby ten důraz na tu rozložitelnost. Pokud to myslíte z hlediska ekotoxicity, tak to se přiznám, že nevím. Můj dotaz tady na to byl, protože ty koncentrace byly výrazně vyšší než ty koncentrace té mateřské látky. Je možné, že ty metabolity pocházejí ještě z jiného zdroje než z té mateřské látky? Je jiná chemikálie třeba, která... Bylo to jakoby řádově mi to přišlo jako výrazně větší, ale nevím. Ono je problém, že když jsou persistentní, tak se tam mohou hromadit. Ale upřímně tohle to teda takhle podrobně chemicky, to bych si netroufla jako říct. Nevím, jestli kolegyně ví, ale... Když tak si o tom popovídáme, přestávce. Děkuju. Zaměřujete se v rámci projektu povrchových vod na tuto skupinu vod obecně, nebo rozlišujete například zdroje určené pro úpravu pitných vod nebo na úpravu vody? My v tomto projektu úplně nerozlišujeme zdroje pro úpravu pitných vod, to je jako cílem zase jiného projektu, kde se zaměřují teda na to, co přesně je potřeba sledovat v pitných vodách. Takže my to máme obecně na povrchovou vodu. Je fakt, že kolegové z ČVUT dělali nějaké měření na vodárenské nádrži Vrchlice, protože je tam víc dat, ale jinak jsme zaměřeni na všechnu vodu.
Tak mě zaujalo to hodnocení těch povodí, ty mapičky, ty červený. Jaký je vztah vlastně tadyhle toho hodnocení k vlastně tomu hodnocení kvality vodních toků dle české státní normy? Jo, no moc není. Ta norma je, to vám řekli víc kolegové, ona je, tam je sledováno několik parametrů, zatímco to hodnocení stavu je jako poměrně mnohem komplexnější. Tak. Řekla byste lepší? To asi mi nepřísluší hodnotit, ale určitě jako je komplexnější, sleduje se mnohem víc látek a bere se ohled i na přírodní podmínky s tím, že například ty, speciálně pro ty živiny, prostě ty přírodní podmínky jako v horách a v nížinách jsou jako někde jinde. Takže. Já se ptám, tady jsem si dovolil položit tu otázku já. Sice už to není teďkon úplně můj biznis, ale my vlastně, že hodnocení kvality toků přebíráme od VUV, jo, podle české státní normy do zprávy o stavu životního prostředí. Ale byli jsme mnohokrát dotazováni, jestli bychom nemohli používat tenhle ten způsob hodnocení, který samozřejmě vychází jako řádově hůř, jo, pro kvalitu vodních toků v České republice, než ta státní norma, která většina těch toků je trojka, jsem tam nějaká čtyřka, jsem tam pětka, občas dvojka. Jo, ale vlastně my jsme nikdy nebyli schopni za prvý říct, jestli jsou ty data dostupný jako v dlouhodobý časový řadě a jestli vlastně tohleto hodnocení jako má nějakou oporu prostě v nějaký legislativě. No, to je na hodně dlouhou diskuzi. A tak dobře, tak, to nechme na přestávku. Já to jenom řeknu ještě jako časová řada, jo? A opora v legislativě. Oporu v legislativě samozřejmě hodnocení stavu má, to vychází z rámcové směrnice o vodě, takže to má ještě jakoby hlubší oporu v legislativě a časová řada je taková, že se má podle rámcové směrnice sledovat každých 6 let, protože se sleduje 3leté období. Ale česká legislativa ukládá sledovat i v mezičasech, takže se sleduje fakticky, nebo vyhodnocuje, sleduje se pořád, jako to je pořád ze stejných každoročních dat, ale vyhodnocuje se každé 3 roky vždycky jako 3letí. A to je, asi dál budeme pokračovat, aby jsme tady nezdržovali všechny od kávy. Tak jo, moc děkuju.